Sokolov číslo 1, nejlevnější lokalita dnes v České republice. My jsme měli celou top desítku do 20 000 korun za metr čtvereční. Dneska to nejlevnější město, Sokolov, je nad tou hranicí. Potom máme co? Most, tam už je velký skok. Jeseník, číslo 4, Teplice, 5, Karvina 30 000. Karvina byla před rokem a něco na polovině této hodnoty, jo, přibližně na polovině. Proč je to důležité? Protože ty nejlevnější lokality mívají nejlepší cash flow.